Ahoj děti, jsme na straně nadepsané hvězdička 4 a pouštíme se do druhého cvičení. Dívám se na toto cvičení a domnívám se, že ho opět zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte a vraťte se. Řešení porovnáme. Dejte se do práce. Výborně, máte hotovo. Co jste udělali nejdříve? Přečetli si zadání. Říkej, přečti a nakresli čáru, nebo také někdo říkal: Spojuj, spoj. Tak, co to tady mám na prvním obrázku? Řekněte mi to, napověste mi. Jo, že to je jáma. Dobře, jak tady mám nabídku slov? Tele, jáma, noty vosa. Dobře, už vím, obrázek s jámou spojím se slovem jáma. Tak jedeme dál, mohl bych i vyměnit pastelku, takže na tomto obrázku je tele, takže to propojím takhle. Jedeme dál, tady je vosa a slovo vosa, to jsem četl tady. A ještě tu mám tady dvě noty. Slovo bylo tady. Výborně. No a vrátím se zase k černé. Tady je víla. Přečtu si nabídku. Má ta tá, ta víla síto. Tak víla je až tady. Takže to propojím potom tady mám sáček. Na něm je napsáno máta, tak to je velice jednoduché. Máta, dále potom síto, to je tady. A ještě tady táta, štákle. Tak, možná je to trošku změt čar, ale vy se v tom vyznáte, protože jste to dělali a máte to? Stejně. Takže jsme zvládli druhé cvičení.